Nazval jsem si to, jak přistupuji k výuce zeměpisu a jak mi tady Corinth zapadá vlastně do toho celkového konceptu té výuky. Začal bych sem motem, kterým se snažím řídit od Alberta Einsteina. I never teach my pupils, I only attempt to provide the condition in which they can learn. Čili v rychlosti nesnažím se učit své žáky, pouze se snažím poskytnout nebo vytvořit jim takové podmínky, ve kterých se mohou vzdělávat. Já bych to teď nějakým způsobem dál nerozebíral, uvidíte, ono vám to potom nějakým způsobem zapadne, až tu celou přednášku nebo tady ten 10-minutový příspěvek dokončím. Tak to je takové první motto, čím se snažím v té výuce řídit. Druhým je, že chci dětem ve škole přistupovat a učit je tak, aby za to své vzdělávání převzali odpovědnost, že to není pouze přání jejich rodičů a učitelů, aby se něco naučili, ale že to je především jejich záležitost a aby to učení se stalo jejich celoživotním návykem. To ne, že prostě opustí školu a vlastně v tom vzdělávání nějakým způsobem nebudou pokračovat, protože všichni víme, že to v tom současném světě ani není možné, protože ten svět se mění takovým způsobem, že člověk prostě na to nějakým způsobem musí reagovat a musí se neustále učit novým věcem. Tak, to, co si myslím, že je hodně důležité a to, co by se mělo povíc dostat jakoby do vzdělávání obecně, a myslím si, že to tam míří a není možné se tomu vyhnout, je vlastně propojování toho reálného a virtuálního prostředí v tom vzdělávání. To znamená, má představa, o co se snažím, je vytvořit tady takový vzdělávací prostor, který umožní sdílení a spolupráci. Můžeme využít třeba tady již zmíněný Google Classroom, nebo my tady ve škole v Hostivici využíváme od Microsoftu Teamsy, používáme i ty dílčí aplikace třeba jako je OneNote, a tedy vytvořit takový prostředí, který člověku umožňuje kontinuální vzdělávání, kdy ten žák se může k tomu danému tématu nebo může se tomu danému tématu věnovat vlastně odkudkoliv a kdykoliv. Když se vrátím k tomu motu toho Alberta Einsteina, tak vlastně vytvářet přesně to prostředí, aby ti žáci se mohli vlastně vzdělávat neustále odkudkoliv, kdykoliv a nějakým způsobem vlastně spolupracovat a sdílet v rámci toho prostoru v tuto chvíli, nebo tady pro nás vlastně v těch Teamsech. Tak to je jenom takový rychlej, krátkej úvod o tom, jak si představuju tedy to současné vzdělávání a jeho budoucnost. Nyní tedy bych sem skočil už rovnýma nohama k výuce toho zeměpisu. Výuka zeměpisu není o tom, co kde leží, jakou rozlohu ten daný stát má, kolik tam žije obyvatel, jaké hlavní město, co se tam pěstuje, jaké nerostné suroviny se těží, tak jak jsem to zažil já, ale je o něčem jiném, je o nějaké prostorovosti, to znamená vzájemných vazbách a interakcích v proměnách nebo změnách v čase a je to především tedy věda, která se zabývá různými procesy a celými systémy fungování, ať už je to tedy v té přírodní, tak sociální sféře. Tak, na co by člověk asi neměl zapomínat a co čas od času tady slyším od svých kolegů, že nezvládají vlastně veškerý obsah té výuky a hroutí se z toho, že by náhodou něco neprobrali a že by těm studentům něco uteklo, tak já se nesnažím zaměřovat na znalosti, ale beru tu znalost jako vedlejší produkt vzdělávání. Snažím se tedy zaměřit na ty klíčové kompetence a dovednosti, čili snažím se pro ty studenty vytvářet takové činnosti, které z toho z pohledu té Bloomovy taxonomie jsou v těch vyšších patrech, čili nejedná se jenom o tu znalost, ale jedná se prostě o porozumění, aplikaci, případně analýzu, syntézu těch daných dovedností, případně nějakým způsobem to hodnocení. Tak, jaké metody k tomu používám? Tak snažím se hodně pracovat s různými texty, využívám tady hodně metodu insert, asi všem známá, nebo Cornellovo metodu a ve výuce zeměpisu tedy taky aplikujeme metodu CLIL, to znamená propojení českého jazyka s tím jazykem anglickým. Dále se snažím využívat tedy a pracovat s emocemi těch dětí, k tomu se ještě dostanu za chviličku,
Čili snažím se pracovat s fotografiemi. Na Instagramu se snažím nějakým způsobem si stahovat a hledat fotky, kterých je tam celá řada, které nějakým způsobem umožňují vyprávět nějaké příběhy. Ty děti se můžou zamýšlet, v jakém je to prostředí, co se tam na těch fotkách děje a tak podobně. Využívám samozřejmě Českého rozhlasu, České televize, kde je celá řada zajímavých rozhovorů, takže si pouštíme rozhovory, nějakým způsobem rozebíráme, vracíme se k tomu, dovysvětlujeme si věci a samozřejmě si pouštíme různé dokumenty, protože pokud to ty děti, kromě toho, že to slyší i vidí, tak samozřejmě se si ty věci daleko lépe zapamatují. Tak, něco maličko tedy k té metodě CLIL. Jedná se tedy o metodu, která spojuje teda výuku odborných znalostí z toho daného předmětu s rozvojem tedy znalosti v nějakém jazyce, v tomto případě tedy s angličtinou. Samozřejmě, že u této metody je pořád stěžejní vlastně výuka těch odborných znalostí. To je vlastně i jedním z takových úskalí této metody, že člověk neustále bojuje s tím, jakým způsobem vlastně dostat do té výuky jak ten obsah, tak i trochu toho jazyka. Vždycky je to trochu na úkor jednoho nebo druhého. My tady používáme vlastně dvě učebnice od nakladatelství Oxford University Press. Je to teda jednak to, co vidíte vlevo, to je ta zelená učebnice, to je přímo tedy učebnice určená na CLIL, tam potom v těch dalších slidech vám ukážu, jak vypadá vlastně ta učebnice uvnitř, jak je koncipovaná. Vpravo to je vyloženě britská učebnice, která se využívá v tom britském kurikulu, kde pro tu úroveň těch šikovnějších studentů se tam dají taky využít nějaké části té knížky. Tak, tady ještě tedy krátká ukázka z té učebnice. Já jsem si tady ten příspěvek koncipoval tedy k té deskové tektonice, pohybu litosferických desek, sopečné činnosti a tak dál. O těch stratovulkánech už tady dneska něco zaznělo. Takže tady vidíte klasickou ukázku, tedy jak vypadá ta učebnice zevnitř. Je tam vždy nějaký textík, jsou tam vždy uvedeny nějaké klíčové termíny. Vždycky části té knížky jsou tedy opatřeny tím štítkem language, takže tam vlastně nějakým způsobem je možné pracovat víc nebo míň i s tím daným jazykem. A to, co vidí ten výstřižek vpravo, tak každá ta kapitola a s tím tedy v tom britském kurikulu hodně pracují, to jsou vlastně ty příběhy a konkrétní klíčové studie, které se nějakým způsobem staly, když to je sociální sféře, a nebo v té přírodní sféře a ukazují se vlastně jakoby na konkrétním příkladu ty dané jevy, ať už z té přírodní nebo sociální sféry. Tak v průběhu samozřejmě snažím se pracovat a stahovat si celou řadu zajímavých materiálů z internetu s těmi učebnicemi. Vlastně se snažím pracovat, nebo s českými učebnicemi pracuju v podstatě minimálně. Hodně třeba využívám časopis Geografické rozhledy, tak jak jsem mi říkal, při práci s tím textem, ať už metodou INSERT, anebo s tou Cornellovou metodou. Zajímavou stránkou nejen pro výuku zeměpisu, ale i třeba historie, potom jsou stránky National Geographic Education, kde tady vlastně jsem v průběhu té online výuky, kde byly školy zavřené, tak jsem využil jejich materiálů, právě to jsou to anglické materiály, kde je nazdílená, kde jsou nazdílené krátké textíky, máte k tomu slovní zásobu, která nějakým způsobem vysvětlená, jsou tam krátká videa, takže pokud budete chtít, tak tu dispozici vám pan Bukáček může poskytnout, můžete si proklikat. Tato příprava je tuším i na stránkách Korintu, tak se k ní tam taky můžete dostat a podívat se na to, jakým způsobem teda pracují, jakým způsobem jsou i stránky National Geographic uspořádány a využít to třeba eventuálně potom i ve výuce dějepisu, pokud je tady třeba nějaký dějepisář nebo někdo z těch humanitních věd. Tak, co se týče tedy té koncepce té výuky zeměpisu, tak jak jsem říkal, snažím se pracovat nějakým způsobem s emocemi. Využívám hodně tady práci s dokumenty, tak konkrétně tady na příkladu té globální deskové tektoniky a pohybu litosferických desek, tak se snažím začít něčím, co by ty děti mohlo zaujmout a trošinku do toho tématu vtáhnout.
A pouštíme si vlastně takový dokument, který je o výbuchu sopky svatý Heleny, kde zase opět na konkrétním příkladu jsou tam vysvětleny vlastně ty detaily a problematika té vulkanické činnosti. Kromě toho samozřejmě tady nějakým způsobem se snažím využívat tu, nebo kombinovat to s výukou toho jazyka s tou učebnicí CLEO, tak jak jste již viděli. A samozřejmě tady v tu chvíli potom ještě si tu výuku snažím prolínat s těmi jednotlivými modely Corintu, ať již, že si to promítáme všichni najednou, nebo pracujeme s tablety, anebo odkazuju a dávám za domácí úkol, aby nějakým způsobem ty děti si pohrály tedy s těmi jednotlivými aplikacemi. Tak už tady dneska taky zaznělo, jak pan Bukáček říkal, ten Corint a ty jednotlivé scény umožní tedy nějakým způsobem úpravu toho jazyka, takže buď používám ty modely jenom v anglickém jazyce, anebo si tam zapnu jak český jazyk, tak anglický a nějakým způsobem se snažíme seznámit s tou terminologií. A nějakým způsobem tady tyhle ty modely, jak pan Bukáček říkal, jsou jedny z nejpovedenějších, co se týče nějakých těch animací, tak jsou to vlastně nějakým způsobem zase opět procesy, kdy ty a prostorové jevy, kdy samozřejmě to těm dětem umožňuje tu 3D představu a umožňuje jim to, aby nějakým způsobem si dokázali představit, jak ty procesy vlastně fungují v prostoru. Tak to je vlastně jenom v rychlosti, co se týče tedy té celé koncepce toho zeměpisu. A poslední věc, kterou využíváme u nás tady na gymnáziu, tak je takzvané digitální pískoviště, které jsme si tady vlastně vytvořili víceméně na koleni, poskládali. Je to vlastně takový interaktivní nástroj, který je zase opět velice hezky využitelný tedy v té geografii, ať již tedy pro vysvětlení nerovnosti na zemském povrchu, výškopisu, jakým způsobem funguje říční povodí a eventuálně třeba přírodním rizikům. Je to nástroj, který nějakým způsobem je velice interaktivní, ty děti si s tím pískem můžou pohrát. Víceméně je to věc, která je složena z takových tří nebo čtyř, řekněme, základních částí. Jednak je tady to vlastně digitální pískoviště, to, co vidíte vlevo dole. Pak je to vlastně ta herní konzole od Kinetu, která nějakým způsobem tedy vyhodnocuje vlastně nerovnosti toho zemského povrchu, přenáší tedy do počítače, kde se to softwarově přepočítává a přes projektor vlastně snímá zpátky. Takže tady v tuto chvíli vpravo vidíte, jakým způsobem jsou vykresleny vrstevnice, barevnou hypsometrii a tak podobně, takže ty děti nějakým způsobem si s tím můžou hrát a jsou schopní si tedy nějakým způsobem představit ten výškopis zase trošku jinak, než třeba umožňuje mapa jako taková. Tak jo, prima, tak to bylo v rychlosti tedy, co se týče výuky zeměpisu a má představa, jak by zeměpis měl vypadat tady u nás na gymnáziu v Hostivici. Tak jo, děkuji vám za pozornost.